Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. Ano, takže je tam u dalšího Let's Play, tenhle to opět Let's Play na hru Euro Truck Simulator 2. V minulý týden, tak jsme jeli do Salzburku. Tady přesně sem. A dneska bys mohli jet trošku dál. Mohli bychom jít z toho Grazu, ale z toho Salzburku do Grazu s pomerančema. Nebo Salzburku do Lince. Záleží na dílce zakázky, jo. Dal bych si určitě ten Salzburg Graz. Nebo Salzburg Linz. Protože z Linze potom se můžeme dostat do Prahy, jo? Což je úplně to nejideálnější pro mě. Že se chci dostat do Prahy. Fajn, ale co? Velký trubky? Fajn, povezeme velký trubky a budeme z toho na truby. Fajn. Jo, logika jako prase. Tak jo, hele Volvo, super, to je to nejlepší, máš zataženou ruční brzdu. Proč je vždycky za začátku zatažená ruční brzda? Nebudu používat Routed Razor, když mám instalovanou aplikaci, teda instalovanou navigaci, ne, přemýšlejte. Jinak lidi, určitě jste si všimli, že na začátku tohle videa bylo něco z Keyforyou. Potom někde v rohu, v nějakém rohu, bude určitě něco z Keyforyou. Takže ano, mám s nima partnerství, respektive ne partnerství, ale prostě... zadáte prostě při objednávce, zadáte kód Stars Games a máte 3% zpátky z celého nákupu. Což je docela výhodný. Jo, mně to přijde docela výhodný, nevím jak vám, ale mně jo. Pro mě je to prostě výhodný, jako já tam nakupuju docela často a tyhle ty slevové kódy jsem nepoužíval. Až teď jsem ho použil, ten svůj. A opravdu ty 3% se mi vrátily, jo, takže... Ale jedem teda do Linze. Uvidíme, za jak dlouho tam dojedem, protože jsem taky sám zvědavej. Ale snad to nebude dlouho trvat, no, uvidíme. Je, mně se tohleto nastavení docela líbí, člověče. Jak to mám nastavený? Není to na ultra? Ty krávo, počkej. Cože? To skála, ne, v té cestě úplně. Ha, OK, no. Ty krávo. Já už jsem ti tam vyjel, no. Ale můžeš jet sklidně. Fajn. Pokračujeme dál v cestě. Ty ve, tady by se hodila udělat miniatura, kámo. Dobrý. To se hodí docela, miniatury jako. Miniatury ty se hodí docela. Podle mýho názoru se prostě miniatury hodně hoděj. Ježíš, co je, vole? Aha, náhodný event. OK, no. Fajn. Tam se nějaký debil srazil s ženskou. Nebo ženská s debilem možná. To je dobrý ty náhodný eventy tady. Nedej se ještě jakoby zvýšit jejich hustota, těch náhodných eventů. Náhodné silniční události. Jo, pravděpodobně ještě se taky zvýším. Dobrý, takhle se mi to líbí. Ty, mám jeden bod dovednosti, ale nebudu to nějak měnit, nebudu to nějak hrotit. Nebudu si ho zatím dávat. Fajn, ale jedeme do Linze teda. Pojedeme přes Salzburg, co jsem koukal.
Ty krávo, tak to je nádhera úplná. To je fakt krása. To je fakt úplná nádhera. Rakousko je krásný. Ty píčo, tak teďkon jsem měl mrtě v protisměru. Fajn, jsme v Salzburku, respektive objíždíme Salzburg. Neboli Solnohrad. Tam jede kamion. Ty píčo! Nic jste neviděli? Ty vole, ono to furt jede? Ne, nepovídej, kámo, nekecej, ono to furt jede. Tak to jo, do píče, vole, mohl taky zpomalit, kretén. No a tentokrát už to nevytáhnu natolik, že jo. To vytáhnu maximálně tak na 40, typuju. Takže tam, než tam dojedu, tak to bude týden trvat, že jo. Ach bože. To byl takový menší failík, no. To stává většinou i v lepších rodinách. Navštívte opravnu, haha. OK, motor selhal, do píče. Už to začíná. Chytni, prosím. Já nechci jít do Salzburku. Chytni, když jsi jel. To si děláš, prdel. A máme na to 7 hodin. No, tak to chci vidět. Hodina nám to ukrojí hodinu, kámo. Bože, takovej kokot, který tam jel v tom autě. Ale, no. Nic. Ach jo, pane bože. 444 000 euro. To nebyla zrovna levná opravna. Takovej kokot, kámo. To bylo vypočítaný, kámo, to bylo vypočítaný. Fajn, kolik nám zbývá do konce? 5,5 hodiny ještě, jo. To je dobrý, to se stihne. Ale dobrý, no, zase máme zkušenost navíc, takže nesmíme předjíždět, ono co to nesmí ani v reálu, že nesmíš předjíždět jakoby to nesmíš předjíždět v zatáčce, že? Právě jsme shodili značku. Gratuluju. To jsem říkal v minulém díle, jak půjdu jezdit podle pravidel, že jo? Wow, to bylo vidět. Já jsem tam 400 a stovkou, dobře. Do pospedu, jo. Fajn. No tak doufám, že tam brzo dojedem, protože... To chvilku jelo ten kamion, to chvilku úplně jelo ten tahač. Ale... Chvilku úplně jel ten tahač. A potom jakoby se úplně zasek, jako. Tak prostě šluz a ende konec, vole. Wow. Oh, policajti. Nazdar, kuci. Jedu rychleji než vy, než se tady může a vy jste mě nepokutovali. To je zajímavé. OK, plus minus za hodinku tam budeme, asi bych typoval. Fajn, jo, jako vypadá to dobře docela. Už to i jede ten tahač. Konečně.
po dlouhé době už to jede ten tahač, jo. Další náhodný event. To je hustý, jak jsem dali ty náhodný eventy. Tak, takhle. No a uvidíme, jestli tam dojedem nebo ne, no. Jako rád bych tam dojel samozřejmě, jo, ale... Ale Bůh ví, že jo, Bůh ví, jako už máme až... nějakých 10 minut... Let's play určitě. Vyjedeme teda do linze, jo, takže jedeme rovně. Jo, to nemusím ani přejíždět. Protože jsem si nevšiml, že se tady rozděluje silnice, že se tady zvyšuje počet z nich pruhů. Fajn. Odbočujem teda, jo. No, no dobře, odbočíme. Tady už tady. Tak jo. Tam byla stopka, že jo? Že tam byla stopka, já nevím právě, jestli tam byla stopka nebo ne. To je můj problém, ale měl bych tam asi zastavit. Pravděpodobně. Mohl bych si už rozsvítit taky, že jo? Že si rozsvítím. Nazdar, kolikáčku. To je strašný, jak se řídí s tím jedním sluchátkem, čoče. Ale jako člověk si aspoň slyší, takže neřve, že jo? Ale jinak... To je jakoby... Docela... Ujde to takhle. OK, oh shit, random event. Výkop na silnici. Či co to bylo? Fajn, tak jo, jedeme do pospedu, musíme najít posped. A jsme v linzi. Ty krávo. Ten linec vypadá ale hezky. Objevil si město Linz. Děkuji. Objevil si personální agenturu a máme červenou. A my odbočujeme doprava, teda doleva, pardon. Ty vole, to je ještě dálka, kam už můžu zajet. Stůj! Jo, já ještě můžu vlastně. Stůj! Můžu si couvnu. Ani jsem nemusel couvat, jelikož mi tam skočila hnedka zelená. No a kam teď jako? Počkej, pospět, jo, to je hnedka tady! Fajn, tak jo. Musíme si najet. Já přemýšlím, jestli to dát jakoby... To, ne, dáme si to na jistotu, dáme to na jistotu. Dáme to na jistotu, protože na jistotu to mám nejradši. Protože co? Protože je to nejjednodušší, že ano. Tak, co je? Haló, hej? Kurva, už to tam bylo. Tak. Dobrý, sice nakřivo jako prase, ale je to dobrý. Uspokojivé, to chci vidět. 2000 euro. Really?
No nic lidi, já se vám rozloučím, pokud se tenhle let's play líbil, tak like, odběr, koment, sdílení, nezapomeňte si zvoneček a nezapomeňte se taky podívat na Key4U, který vám na hry skoro zadarmo. Takže jo, máme 7000 euro, to je super. Takže jo, u dalšího let's play, teda na viděnou.